Druhý koncert na festivalu letním v novém oblečení. Jak se vám v něm hrálo? Parádně. Co jsi měl na sobě dneska vlastně? Ty gaťky. A na tu košulu. Je to strašně super, ale jde... Ale jak se potím, tak to tam je vidět. A máš krásný motýlek, je ti to pohodlný? Jo, to mi vůbec nevadí. Jo. Super. It's great. Hamza. Mně se tak hrálo super. Já se strašně dobře hlavně cítím tady v té vestě. Ono je tak jakože dobře akorát na tělo. A jinak jsem měl na sobě kalhoty, boty, co tu ještě mám, tričko, takové to modré. Tričko. A vestu. Super. A no a mně se hrálo úplně nejlíp. A bylo to úplně skvělé. A prostě, jak jsem byl malý, tak jsem strašně chtěl nosit takové strašně takové ty úplně... Strašně dobře jsem se v tom cítil, prostě... Nemluv tak krátce. Jože? Tak dobře, začneme znova. Já jsem nosil takové, chtěl jsem takové ty bundy a je mi to tak to. A ten Miro se jmenoval, tak ten to úplně vytipoval a trefil se mi úplně do vkusu, takže úplná parada. Takže i barvy, všechno. Jo, super. A jaký z těch kousků, co máte, protože vy kromě tohohle, co teď máte na sobě, máte ještě trička, tady ty má vlastně OMB. Jaký ten kousek je vám třeba nejvíc přerost v srdce? Jako teda z toho, co jste dostali vlastně v rámci té kolekce. A mě asi gaťa a i ta bunda, to je všechno strašně super. Já nevím, mě jako celek je to, právě že jako celek je to super celé. Ty gaťi se cítím jak pavu. Takže i v září do školy potom. No, jasně. Na jaký ještě pojedete festivaly? Mighty South. To je až v srpnu, teďka nejbližší je Preštěnice. Potom Mighty Sounds, potom Sex on the Pitch, ale to nevím, kde to je. A... No, Strakonicích. Jo? Aha. A tak jo. No a dál už teďka takhle z hlavy asi nevím. A tam pojedete hrát? No. A nějaký festival jenom jako diváci? Jako jenom navštívit? Ne. Tak to já... To mě nebaví. Ne? Počkej, co tě nebaví? Chodí na festivaly. Co tě neba? Jo. Mhm. Ne, já nevím. Já skoro vlastně nikdy neplánuju prázdniny takhle dobře. Aha. My prostě vememe bandu kamarádů a pojedeme na louku a budeme smažit brambory, no. A čadit se, no. A když takhle chodíte jakoby v civilu na koncerty nebo do klubu, co nosíte na sobě? Svetry? Ne, já nosím svetr. Já mám takovou prozelou skříň, která je asi... Magic Bob. Tři roky neuklízená. Ne, to píšiš tam, aby lečí. Tak v loterii vytáhnu, a zrovna najdu něco, co jsem hledal 5 roků. Já nevím, já prostě co mi ten den přijde pohodlné, to si vezmu. Takže je to docela jako, aj rozdíl, podle nás. Co nosíš, slipy nebo trenky? Trenky. Trenko slipy. Trefili se nám ráři do vašich oblíbených barev, máte to na sobě. Jo, to je dobré. A já už jsem to myslím aj říkal, já mám strašně na takové barvy, normálně třeba červená, žlutá a takové vybledlé. Třeba toto? Bylo to super. A jaká kapela pro vás je inspirativní v tom, jak se oblíká? V tom, jak se oblíká. Může být česká, zahraniční. V tom, jak se oblíká, jo. U mě je to. No. Green Day. No. Oni jsou úplně tak super. Jo, to jsou, ale... A hlavně to, tak vždycky mají ty mrkváče, to je
mrkvot. No, jo, ani nevím, jestli mám nějakou jako takovou obligaci, inspiraci. To nejsou spíš skupiny, to jsou jako jednotlivci, mě se úplně, a to myslím, ani neznáte. Znáte Never Shout Never? To je takový, jo, to znaš to? Takový jeden folkař. Jo, jo, vlastně. Folkař. No, tak to, on má takové mořské perly a vypadá to zajímavě. Korále. Je to dobré. Jaký to bylo hrát na Rock for People? Na Rock for People, úplně šílen. Yeah, crazy. Ne, tyjo, jako super, strašně to byla, ona to byla taká show. A i přes ty technické problémy si myslím, že... Byla to sranda. Byla to sranda, prostě a i ti lidi to dobře vzali, jo, no, což bylo úplně super, že nás nepotopili. Takže jako jo, super. Prostě šílen. A hlavně tam nebyli takový ti... Zadejte nám kabaty! Jo, no, tu zabava. Rocková zabava. No, jen aby. We'll be right back.